Takže posledně jsme mluvili o ženě a v tom teda dneska budeme pokračovat. Pak se pokusíme, pokud se k tomu dostaneme, tak bychom začali téma muž, role muže. Můžeme si teda připomenout, že Bůh stvořil ženu jako rovnou pomoc muži, jako ten rovnocenný protějšek. Mluvili jsme o tom, co se vlastně pokazilo na tom vztahu k Bohu a pak i prostě i na tom vztahu mezi mužem a ženou. Tady jenom připomenu verš Genesis 3:16, kde je teda psáno, budeš dychtit po svém muži, ale on nad tebou bude vládnout. Jako důsledek toho hříšného jednání v té zahradě Eden, v té první a v té druhé kapitole by nás ani jakoby nenapadlo přemýšlet o nějaké soupeřivosti, nebo kdo komu bude vládnout, nebo kdo z koho, nebo kdo komu zatíná tipec a tak dále. Před tím pádem člověka to spíš jako na nás působí jakási harmonie, jako takové doplnění těch dvou, ten soulad, byť ten muž tam má tu větší zodpovědnost. Pak jsme, jestli si vzpomínáte, kdo jste tu byli nebo jste to sledovali, tak jsme potom hned přešli do toho nového zákona, tam jsme šli hned do těch kontraverzí, pak jsme zase ubrali plyn. A ty kontraverze 1. Korinským 14, 34 až 35 nebo 1. Timoteovi 2, 9 až 15, možná o tom, o čem když se křesťané nejvíc baví nebo když si potřebujou nebo když asi takový ty nejvíc vyhraněný nebo míň jasný místa v písmu, tomu jsme docela věnovali čas a velký prostor. Zkusili jsme zprava zleva o tom prostě mluvit. Pak jsme se opět vrátili k tomu vztahu muže a ženy a řekli si, že pokud to téma máme dobře jako biblicky uchopit, tak musíme na ně jakoby nahlížet nějakých třech základních rovinách, který máme v písmu. A ta první rovina odráží takové to dokonalé boží stvoření muže a ženy. To je to, co jsme probrali docela podrobně. Jak to Pán Bůh myslel, když prostě stvořil muže a ženu a tak, jak to vlastně bylo v zahradě Eden. Pak nahlížíme na ten vztah z té roviny padlého lidství, kdy se člověk minul cílem, a to nejen ke vztahu k Bohu, ale i vlastně v tom vztahu muže a ženy má to nějaký svůj důsledek. To jsme taky si myslím, že docela podrobně probrali. A pak za třetí, tady máme nakonec takovou tu rovinu toho znovuzrozeného, omilostněného a ospravedlněného člověka v tom jeho novém lidství. Jo, kde jsou takový ty verše, že není muž ani žena a tak. Jo. A to jsou takový ty roviny, že když čteme jakýkoliv pasáže v písmu, tak se vlastně musíme jakoby dívat vlastně v jaký perspektivě zrovna se to nachází a tak. Tady tomu třetímu bodu se budeme hodně věnovat dnes, byť začneme ještě starým, nebo budeme pokračovat jakoby v tom starém zákoně. Ale v tom novém zákonním pohledu jsme si taky ukázali hlavně na to tajemství manželství, které ukazuje na Krista a jeho nevěstu. Je to takový ten možná nejvíc důležitý novozákonní důraz, to jako takový to tajemství s velkým T, kde Kristus je přirovnán k manželovi a církev k nevěstě. My jsme si podrobně pročetli tu 5. kapitolu Efeským od 25. verše do 31. Ten text mluví o velkém tajemství, které bude jednou zjeveno. Má to takový ten eschatologický přesah, který ukazuje na ten konec věku, na ten proces konce lidských dějin a jak vlastně ukazuje to manželství na to, co jednou přijde a že to je velmi důležitý a že to možná bude jedno z klíčových vyústění toho, co se vlastně v Bibli děje a kam celý ten příběh písma ukazuje. Jo. A v této souvislosti taky jsme mluvili o vzájemné podřízenosti. Co teda znamená, že mají slyšet ženy o té podřízenosti a co znamená, že zase muž potřebuje slyšet o tom, že má milovat tu svoji ženu, jako Kristus miluje církev. Kdybychom chtěli ukázat na takový nejdůležitější pasáže v písmu, který, jako když si přečtete, tak jako dostanete celkem jasný obraz o tom, jaká je prostě role muže a ženy, tak jsou to takový tři místa, které si můžete vedle sebe přečíst a jako hodně se vám to ujasní. Tak je to právě to Efeským 5. kapitola 25 až 31, potom je to místo Koloským, když si
třeba někdo píšete nebo tak. Takže Koloským 3. kapitola 18 až 20 a potom 1. Petrova 3. kapitola od 1. do 7. verše, kterou jsme taky předtím nebo na tom minulém setkání docela podrobně probídali. A tady ty oddíly jsou propojené, jsou takový konzistentní, oni se vzájemně doplňují a jasně ukazují, jak to je. Tam si to fakt opravdu tak si to stačí přečíst jako by vedle sebe a člověk by měl dostat takovou jasnou představu, jak Bůh na to nahlíží, na to manželství a zároveň ty místa celkem srozumitelně definují, jaká je role muže a jaká je role ženy v tom manželském svazku. Dneska bychom, teda, jak jsem říkal, pokračovali tou rolí ženy, když se ještě tak jako zamyslím na tou 1. Petrovou 3. kapitolu, tak tam je to takový zvláštní, vlastně nejdřív je to o té ženě tam, od toho 1. verše do toho 6. A pak jenom 7. verš jakoby o tom muži, co by měl ten muž. Takže co by měla ta žena od 1. do 6. verše, což se nám může zdát takový celkem jako nekorektní, že jako nejdřív jako na prvním místě jako ta žena, ta má tam toho docela dost a potom ten muž tam jeden nějaký veršíček, aby se neřeklo. Tak tam byla i takové to místo, které mluvilo o té vnitřní kráse ženy, co ji vlastně zdobí, v čem spočívá moudrost ženy a byla tam jako příklad uvedena Sára. Tak o tom jsme taky hodně mluvili. A začali jakoby hledat ten vzor ženy ve Starém zákoně, jako je ten správný prototyp biblické ženy. A vlastně jsme, a tím jsme skončili, že a bylo to i za domácí úkol přečíst si text Chvály ženy statečné z knihy Přísloví, 31. kapitola, která je poslední kapitolou, od 10. do 31. verše. Tak bych poprosil sestru Zuzku, která nám přečte tady tu další pasáž, která nám tam vykreslí takový ten starozákonní pohled na ženu, která jako rozhodně není žádná chudinka v koutě. Jo? Tak já ti tady dám ten mikrofon. Jo, je to překlad Bible 21. Já myslím, to je důležitý. Znamenitá žena, ta je k pohledání. Mnohem vzácnější je nad perly. Manžel jí důvěřuje ze srdce. Žádný užitek tu chybět nebude. Je na něj hodná a nezlá po všechny dny svého života. Vlnu a len si sama nakoupí, pracovat rukama je pro ní radostí. Kupecké lodi se podobá, přináší pokrmy zdaleka. Ráno vstává, než se rozední, celé své rodině jídlo připraví. Také svým služebným rozdělí úkoly. Posoudí pozemek a sama jej pořídí, z vlastního výdělku sází vinici. Odhodlaně se pouští do díla, sílu svých paží umí dokázat. Užitek vlastní píle zakouší, její svíce září dlouho do noci. Přeslici bere do rukou, prsty přidržuje v řetenu. Štědře otvírá svou dlaň ubohým, pomocnou ruku chudým nabízí. Nemá strach o rodinu, ani když padá sníh, celá její domácnost má po dvou oblecích. Kmentové přikrývky sama ušije a obléká se šarlatem. Její manžel je v branách uznáván, kde se s představenými země zasedá. Prodává košile, které ušila, zdobené pásy kupcům dodává. Síla a krása jsou jejím oděvem, s úsměvem vyhlíží další den. Její ústa mluví z moudrosti, její jazyk učí vlídnosti. Na chod svého domu dohlíží, nesytí se chlebem za hálky. Její synové jí vstoje dobrořečí, její manželí takto velebí. Je mnoho znamenitých žen, ale ty je všechny převyšuješ. Klamný je půvab a krása pomíjí. Žena, jež Hospodina ctí, si chválu zaslouží. Dejte jí odměnu za její úsilí, její činy a ti v branách velebí. Děkuju, Zuzko. Krásné verše, že? Ano. Takže co bychom chtěli jako více? Jo? Ta ideální žena z dob Šalamouna, dejme tomu starozákonní žena, má v režii domácnost, je teda podnikatelka, manažerka, obchodnice, řemeslnice. Je prostě pracovitá, to tam je vidět, přitom silná a důstojná. A všechny ty její aktivity jsou zaměřeny na to zabezpečení domácnosti,
vytvoření určitého zázemí, především teda pro muže, pro děti, ale i třeba i pro tu širší rodinu, což v té starozákonní době bylo celkem normální. Muž i děti mají bezprostřední užitek z její práce, ona zabezpečuje základní potřeby, jídlo, oblečení, teplo, pokrývky na spaní a tak dále. A možná při tom čtení té ženy statečné více můžeme porozumět tomu božímu záměru. Většina aktivit žen se odehrává doma, na těch vlastních pozemcích. Ona, ta žena, je přístupná, dostupná, ovlivňuje, ona spoluvytváří ten vnitřní prostor rodiny, vytváří teplo, přijetí, pečuje o vztahy, umí to i jako nějak vylaďovat, vytváří prostor pro sdílení, podporuje, povzbuzuje, dodává naději, komunikuje, udržuje ten chod domova i tak skrze takový ty různý rituály, jako vstávání, odchod, loučení, příchod, vítání, usínání. Tak je to prostě žena, která pečuje o ten vnitřní chod rodiny, nějak se nalaďuje na ty potřeby manžela, dětí, hostů, pečuje o ně, slaďuje ty rytmy navzájem a v tom všem má jakoby naprostou autonomii a vlastně dá se říct, že jako, i jako autoritu. Jo? Žádná ušlápnutá chudinka pod nějakým despotickým patriarchálním mužem. Jo? To ne, prostě je tam vidět, že prostě ona, jakoby, když to řeknu, vládne v té kuchyni, má naprostý vliv na to svoje okolí, není to žádná tichá myška, ani náhodou, ani omylem. A můžeme říct, že jako už ten starý zákon naprosto jasně jako emancipuje tu, jakoby tu ženu. Možná takový ty, jako, takový ty povrchní, takový ty feministický střely někdy, jako že ta biblická žena, jo, to je taková ta chudinka, která tam musí být někde schrbená pod tou holí toho patriarchálního chlapa, tak to jako není biblický pohled úplně. Nebo vůbec ne, bych řekl, z toho mýho pohledu. Takhle to prostě jako vnímám. A žádná zubožená žena, ani omylem, ona prostě harmonizuje ty životní funkce členů domácnosti, včetně muže, ale jako rozhodně není jako jeho krkem, jo? Jak to teda někdy jako s humorem nadsazujeme. Ona je takový ideální vzor ženy statečné, bych možná říct třeba Kája, jo, v Bylině, tak jako bych řekl, že někdy jako mám takový ten pocit, že ona je větší správce tam než já. Jo. Takže tam jako někde můžeme sledovat takový ty kořeny prostě božího záměru, které Bůh sám zjevuje právě skrze ženu. Je to něco, co je jakoby v Bohu nějak hluboce obsaženo, takový ty záměry toho nejhlubšího možného lidského obecenství lásky, porozumění, péče a pokoje. A tady někde má ta žena ten velký vliv a prostor, který jako může jakoby, nebo se ona může podílet na tom božím záměru nebo na tom zjevení toho božího srdce právě v tomto mateřství nebo v té rovině božího mateřství. No a nakonec je tu ten chlap, který jakoby nedělá nic jiného, než že si rokuje jakoby v těch branách města, jakoby vykecává s těmi staršími, ale to je taky jakový, to říkám spíš tak jako s nadsázkou, protože tam je zase něco, co je vlastně jako tomu muži, jo? Že on je taky zaměřený směrem ven, na tu širší obec, prostě na ten, a pro židy naprosto vlastní, že prostě každý ten muž nebyl jenom, jako když to řeknu, zapouzdřen do té své rodiny, byť ty, i v tom židovství to, jakoby to otcovství je jako hodně silný. Jo. Otec se tam hodně věnuje dětem, nic jako povrchního, je to prostě hluboký, ale zároveň ten muž je velmi zaměřen jakoby do té obce, do té obce toho Izraele, nebo té místní obce, nebo té místní synagogy, to tam jako je hodně silný. Vlastně kdyby takhle muž tam jako nefungoval, tak by vlastně jakoby něco zrazoval, co jednak si myslím, že i ty muži mají v tom DNA, což ty ženy jako někdy provokuje, že někdy ta žena může mít ten pocit, že se ten muž až zase té rodině tak nevěnuje, jako ona je tak vnitřně nastavená.
A samozřejmě, když ten muž to dělá nějakým špatným způsobem, prostě, že tu obec vidí v tom, že třeba chodí do hospody, no tak to je jasný, jo, že to je mimo. Ale něco tam jako je takhle zakódovaný. Ale když to funguje, jak má, tak tam jsou takový ty krásný slova, takový ty krásný verše, které jsou právě v 31. kapitole, 23. verš, potom 28 až 31, kde je napsáno, uznáván je v branách její manžel, když usedá se staršími země. Její synové povstávají a blahořečí, tež její manžel jí chválí. Statečně si vedli mnohé dcery, ale ty je všechny předčíš. Klamavá je líbeznost, pomývá krása, žena, jež se bojí Hospodina, dojde chvály. Dejte jí z ovoce jejich rukou a ti chválí v branách její činy. Tak v těle těch verších čteme takový ty důsledky naplněné, takový to naplnění prostě role ženy v rodině. Vděčnost manžela a chvála synu. Jo, chvála všech členů rodiny. Její manžel je jako uznáván v té širší komunitě obce, církve, v práci, tak i třeba a jako hlavně v té své vlastní rodině. Zase žena pošetilá tohle nedělá a spíš to boří, čemuž se ta kniha přísloví taky hodně jako věnuje, jo, že protržené hradby a tak. Jo. Jako žena, která vlastně jako nějakým způsobem jakoby ničí nebo likviduje ten domácí krb nebo toho důstojnost nebo tu důstojnost muže prostě jako nějak cíleně třeba, jo. A jako dobře, tak se můžeme podívat jako na tu realitu. My žijeme v padlém a porušeném světě. Manžel ne vždy ženu chválí a nebo patřičně oceňuje. A to i chlap křesťan to často jako nedělá, nebo to neumí, jak by to měl teda umět, jo. Samozřejmě chlap chce mít svůj servis, ale je zklamán, když ho nemá a třeba úplně nedokáže ocenit to množství práce, kterou ta žena vynaloží pro to zabezpečení domova. Málo která žena unese a zvládá všechny ty nároky svého muže. A my teda žijeme v době, kdy žena také chodí do práce a oba se musí dělit o ty domácí práce potom. Jo? Takže žijeme trošku v jiné době. My pak se toho ještě dotkneme, když pak budeme mluvit o tom novozákonním pohledu. Tak když říkám o tom novozákonním pohledu, tak pojďme teda do toho nového zákona. Tam apoštol Pavel radí ohledně žen. Titovi 2, 3 až 5, tam je napsáno, podobně starší ženy, ať se chovají důstojně, ať nepomlouvají a nepropadají přílišnému pití vína. Ať vyučují mladší ženy v dobrém a vedou je k tomu, aby měly rády své muže a své děti. Byly rozumné, cudné, starali se o domácnost, byly laskavé, poslouchali své muže, aby Boží slovo nebylo zneváženo. A potom ještě 1. Timoteovi 5.14. Proto si přeji, aby se mladší vdovy vdávaly, rodili děti, vedli domácnost a nedávali protivníkovi žádnou příležitost k pomlouvání. Takže podobně, jako to bylo v době Šalamounovi, jakoby vlastně dá se říct, že víceméně ten Pavel na to navazuje, taky tam mluví o té důstojnosti, a taky tam jsou ty rady spojené s domácností a tak. Přesto ten novozákonní pohled jde ještě mnohem dál. Jo. Můžeme se podívat na příběh Marie a Marty z Evangelia podle Lukáše. Lukáš 10. kapitola 38 až 42. Budu číst. Když šel Ježíš s učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Tam jej přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii, ta si sedla k nohám Ježíšovým a poslouchala jeho slovo. Ale Marta měla plno práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla, pane, nezáleží ti na tom, že mne má sestra nechala sloužit samotnou? Řekni jí přece, ať mi pomůže. Pán jí odpověděl, Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jedno je třeba. Marie volila dobře. Vybrala si to, oč nepřijde.
Takže ta Marta znala práci, kterou má dělat, jako ta dobrá hostitelka, soustředila se na ty činnosti, které musí jakoby pro ty hosty vykonat. Činnosti, které jsou v podstatě jako ve shodě s tím popisem ženy statečné. To ta Marta jakoby dělala, jo, skvělý, ten bych to srovnal s tím starozákonním pohledem, tak by dostala asi 5 hvězdiček. Jo. Když to ta Marie se naopak vnutila do toho obecenství naslouchání slovům Krista, a na tom příběhu Marie a Marty vidím jakoby to dilema té ženy, která se snaží doma skloubit ty povinnosti v domácnosti, ale to, že chce být i tou, jako tou učednicí páně. A my vidíme, že tam jakoby patří obojí do toho novozákonního jako pohledu a vidíme to jakoby dvě koleje, které jsou vedle sebe. Jo. A třeba je to i jako o tom, aby tam člověk dal tu prioritu nebo ta žena v ten daný moment. Ano, žena, pokud když to řeknu tak, jako je dobře nastavená, nebo možná to není úplně dobře jako řečení teď, ale tak vlastně jako naplňuje takovou tu niternou službu hostitelky, kterou má Bohem nějak zakódovanou, má to v tom svým DNA. A zároveň je tam ta touha být u těch Ježíšových nohou, jako ta učednice páně. A když teda je u těch nohou Ježíšových, tak ten příběh jakoby jasně ukazuje na to, že by jako v tom nemělo být bráněno. Že to je v podstatě dobře. Že si v tu chvíli prostě vybrala správně tu, jakoby tu prioritu. Jo. To je pohled na tu ženu z pohledu následování Krista a tady ten pohled často i nalezáme třeba v knize Skutku, když tam čteme takový ty různý příběhy, když tam jsou ty vdovy, které se starají, nebo i jiné ženy, jo. Které jako vlastně byly v tom vztahu učednictví, ale zároveň uměli skvěle skloubit i tu péči a jako dát to nějak dohromady, což jako v těch příbězích se tam v té knize Skutků jako objevuje. Je to vlastně spojeno jak s následováním, s misí, tak ale dá se říct, že i s tím popisem chvály ženy statečné. A pokud šlo o Ježíše, tak on ženy přijímal do toho svého týmu bez nějakých předsudků. To je tam, jako, dá se říct, celkem jednoznačně vidět. Jo. Jako opravdu ty farizeové jako občas museli zápasit s tím, co jako Ježíš ne jako předváděl, ale co se tam třeba jako odehrávalo. Jo. Ženy ho následovaly, on je uzdravoval, vysvobozoval, učil, nechal si je v tom týmu spolu s těmi učedníky. Přečtu třeba Lukáše 8. kapitola 1. až 3. verš. Potom Ježíš procházel městy a vesnicemi a přinášel radostnou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy uzdravené od zlých duchů a nemocí, Marie zvaná Magdalská, z níž vyhnal 7 démonů, Jana, žena Herodova správce Chuzy, Zuzana a mnohé jiné, které se o ně ze svých prostředků staraly. Takže ženy zaopatřovaly jeho cesty, konaly pro Krista skutky lásky, šly pak i k tomu hrobu nakonec, jo, aby prokázali tu poslední službu a vlastně jako první byli u toho vzkříšení, slyšeli tu zvěst a tam je jako vidět, jako nejenom to, že tam jako byli první, ale je to taková určitá jako ještě jako rehabilitace, jo. Jako ženy, možná když se to jako dovolím říct, tak určitá jakoby feminizace, taková novozákonní, kdy jako ty ženy tam mají určité privilegium, jo. Jsou tam dřív než ty muži, jo. Jako skoro se zdá, že jsou schopny některé věci pochopit trošku dříve, než to dojde jakoby těm chlapům, jo, než to jim to nějak rozleží, než jsou pak schopny s tím pracovat, to, co se vůbec jako děje. Takže to možná přináší takovou určitou jakoby revoluci v pohledu na ženy, je to posouváno někam dál, jak vlastně Ježíš pracuje s ženami a jak oni slouží právě v tom jeho týmu. No a potom Ježíšově vzkříšení se ženy zcela zapojily do služby evangelia a misie. Jo. Tvořili takovou plnohodnotnou součást společenství. Jo. Třeba Skutky 1.14, tak pomáhali při volbě Matěje. Skutky 1.15 až 26, tak tam jakoby obdrželi moc a dali Ducha Svatého společně s muži.
potom skutky 21.9 a tak dále. Jo. Prostě ženy frčely v tom obecenství první církve, dá se říct, na 100%. A ten Pavel ve svých listech jakoby sformuloval takovou zásadu, že Bůh nikomu nestraní a proto v Kristu již není rozdíl mezi otrokem a svobodným, mezi mužem a ženou, protože jsou všichni jako křesťané jedno v Kristu Ježíši. Přečtu list Galackým 3:28-29. Není už rozdíl mezi židem a pohanem, otrokem a svobodným, mužem a ženou. Vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši, jste-li Kristovi, jste potomstvo Abrahamovo a dědicové toho, co Bůh zaslíbil. Samozřejmě, že tady tenhle ten výrok vždycky musí jako zřetelně, ale zní v tom kontextu nového zákona o té vzájemné podřízenosti, které je třeba v 1. Korinským 11.3, jo, kde je třeba napsáno, rád bych, abyste si uvědomili, že hlavou každého muže je Kristus, hlavou ženy je muž a hlavou Krista je Bůh. Takže ta vzájemná podřízenost, která samozřejmě je i zmíněna v tom listu Efeským 5. kapitola, tak to jsou vždycky dvě stránky mince. A my to i vidíme, když tam je zmíněn ten otrok a svobodný, tak ty otroci ano, v tom apoštolovo podání, myslím, apoštola Pavla, jako asi porozuměli tomu, že už jsou svobodní v Kristu. Byť stále mají jakoby ty okovy a stále slouží. Jo. A že v Kristu jsou prostě svobodní, ale zároveň Pavel nikdy nevedl k nějaký spouře, jako spouře otroků proti pánovi, naopak se snaží tady ty dvě jakoby usmířovat, jako radit tomu, kde je pán a je prostě křesťan, tak aby byl, jako co se týče pokud možno nejmírnější k těm otrokům a zároveň i těm otrokům jako radí, ale tak poslouchejte svého pána a snažte se, jako kdybyste to dělali Kristu a tak dále. A zároveň platí, že jsou teda svobodní. Samozřejmě, že přeneseně to teda hlavně znamená, že jsou svobodní od hříchu, jo, od moci hříchu. Dobře, ale teď bych teda přešel k tomu, co... Jaká je role žen v církvi dnes? Pak dám samozřejmě jakoby prostor, jo? Můžeme se o těch věcech, které tady jako nastínuju, tak si je pamatujte nebo něco, pak se o tom můžeme prostě bavit. A zase, jo, když budu teď mluvit o ženách v církvi dneska, tak zase zkusím jako předtím to vzít jako trošku z ostra, jo, nejdřív a pak zase ubrat plyn a jít to. Takže když se podívám, tak asi nejvíc takovou kontraverzi působí, co ženy kazatelky dneska, pokud vás to jako zajímá, tady to téma. A pak docela je to dobrý takový odrazový můstek jako pro to ostatní. Ženy kazatelky, to jsou dneska to je takový jako docela velký téma po církvích a je to i téma, který je součástí jakoby těch dnešních teologických rozhovorů napříč jakoby denominacemi. A tam jako možná asi na první dobrou je potřeba říct, že jako odvodit z Bible, zda mohou být ženy ordinované kazatelky v čele zborů, tak to asi úplně nejde. Ať už má na to kdo jakýkoliv názor, tak se to jako z Bible úplně explicitně jako nedovíme. Jo? Takovýhle majstrštyk, to, co vím, tak se jako nikomu nepodařil. A víme, že tady máme jako nějaké nižší jáhenské svěcení, které jako je mnohdy vystaveno ženám a celkem v pohodě, nikdo s tím moc jako nemá nějaký problém. To už asi musí být, kdyby s tím měl někdo problém. Protože se můžeme dočíst v Novém zákoně třeba o té diakonce a jáhence fojbe, jo, což je třeba v Římanům 16.1, jako o žene, o který vlastně můžeme i v kontextu říct, že to určitě byla žena na plný úvazek z církve, která se jako fakt jako věnovala té diakonii. A my víme, že vlastně hned po těch apoštolech ty diakoni, na ten byl jako hodně přísný metr. Jo? Když se podíváme do 6. kapitoly skutků, kdy vlastně vzniká tady ta služba, tak jako to tam je docela popsáno. A určitě ta jáhenka jako taková si musela být jako pověřena, ustanovena církví, byť to tam takhle úplně jako popsaný není. A pak ty ženy vidíme i v knize skutků, Bůh je prostě povolal, oni svobodně sloužili v tom svém obdarování, ale určitě byly vždy pověřeny a ustanoveny. Jo. Když se dneska podíváme na tu českou ekumenu, kde se
jednotlivé denominace vyjadřují k otázce služby žen z církvi, tak každá církev to má trošku jinak a má to trošku po svým. Jo. A takhle i přistupují k té ordinace žen v církvi. A teď teda zkusme na chvilku jako připustit, že všechny nám známé ekumenické, sesterské i bratrské církve mají jako čistou motivaci žít v tom pokorném přístupu k Božímu slovu, v tom hledání v písmu, jak je to vlastně správně. Jo. Byť to má každá jakoby trošku jinak. Třeba husité a evangelíci, tak oni mají farářky, jiné církve to považují za něco nepřípustného. Církev bratrská je v tom celkem zajímavá, protože připouští možnost, aby sestry byly volené do staršostva. Takovýhle přístup třeba můžeme vidět v mosteckém sboru CB, kde byla dlouhý roky starším sboru sestra Činkovičová, pokud víte, a dnes je to sestra Míla Jochmanová. Ale přitom církev bratrská nepřipouští možnost, aby ženy byly správci sboru. Tedy nepřipouští možnost, aby byly kazatelky. Tedy v roli kněžského svěcení, když to takhle jako trošku srovnám třeba s katolickou církví. Přitom ale to slovo episkopos nebo presbyteros toho nového zákona, což je jako starší sboru nebo dohlížitel, z hlediska písma je jakoby nejvyšším svěcením v té správě církve. Jo, z hlediska té novozákonní teologie vlastně není vyššího svěcení pro službu duchovního, nežli je presbyteros anebo episkopos, což je vlastně starší sboru. Jo. Teda to jsme se učili jako na ETS, to nemám jakoby ze svý hlavy tady to jako zrovna, jo, to jsme měli v systematické teologii i teda v teologii nového zákona. A každá církev má vlastní katechismus, má vlastní tradice nějaký, třeba kněz v římskokatolické církvi je taky jako brán, jako že to je ten presbyteros. A zase třeba v presbyterně kongregačních církvích v USA je presbyteros ordinovaným starším sboru a je teda ustanoven, aby kázal, ale také vysluhoval svátosti, jo. Což je dneska v řádu církve bratrské možné, ještě nedávno to úplně možné jako nebylo. A je to možné za určitých podmínek. V našem sboru by to třeba znamenalo, že třeba kromě kazatele, Filip, já, Danda, Jirka, ale i třeba, dám příklad, třeba sestra Zuzka Pechová, pokud by ona byla zvolena za staršího sboru, což by se klidně mohlo stát, podle řádu církve bratrské, tak by mohla teoreticky za nějakých okolností vysluhovat svátosti. Jo? Jako je ta možnost jako ve vzduchu. Nicméně jsme v CB a Zuzka by skutečně mohla být zvolená starším sboru, stejně třeba jako ta sestra Čenkovičová prostě byla v Mostě a dneska Míla. Ale nemohla by být jako kazatelkou, jo. Ale pokud bychom vlastně to chtěli uchopit teď čistě jako teologicky, tak není další vyšší svěcení mezi starším a kazatelem. I přesto, že je úplně jasný, že správce sboru kazatel má ještě jinou zodpovědnost a autoritu, než má starší sboru. To je úplně jasný, jo? Je to člověk na plný úvazek a má spoustu dalších povinností. Tady ten starší úplně jakoby nemá a mít nemusí. Proto někteří z jiných denominací třeba laskavě podotýkají, kde vy v CB máte tu oporu v Biblii, že by ženy mohly být ve staršostvu, ale nemohly by být třeba kazatelky. Jo. Ty církve, kde jsou ty odpůrci žen v té kazatelské službě, tím třeba ukazují, že ženy nemají co dělat ve staršostvu například. Jo. A zase naopak, příznivci toho, že jako proč by žena nemohla být farářka, tak ty zase ukazují, že pokud mohou být v CB ženy ve staršostvu, tak proč by teda nakonec nemohly být taky třeba kazatelky. A je to opravdu jako dilema i v té církvi bratrské jako takový, kde jako ano, i ty takový ty teologové v CB jako musí přiznat, že ta opora zase není úplně až zase tak jako valná. A víte proč? Protože písmo jako by nemá tady tyhle ty dvě kategorie. Jo. Nový zákon užívá slovo episkopos, což je dohlížitel, a presbyteros starší k tomu označení pro staršího sboru, ale nedává jasně, jakoby, když to řeknu, tu jejich vzájemnou tu hierarchii. Jo. Spíše ty dvě slova označují synonymně úplně to samé.
A to pak způsobilo trošku zmatek i v té historii a ten důvod, proč to má každá církev trošku jinak. A v první církvi tady ty presbyteři, pravděpodobně to jako byli, a je to vidět i z písma, to byli prostě plnouvazkoví vedoucí v církvi, tedy ti, kteří stojí v čele ve správě církve a jakoby není tam nikdo další. Jo. A u nás jsou na plný úvazek ordinovaní kazatelé a ti mají jako v uvozovkách ten nejvyšší status v tom každém jednotlivém sboru. A teď se vrátím zpátky k těm ženám, jo, a k jejich službě v církvi. Jo. Tu kontroverzi to nebudí jenom farářky, ale i třeba status jako řeholnice nebo učitelky v církvi. To taky víte, taky jste se možná, taky jste to někdy slyšeli, že to je velký dilema jako někde. Jo. A jak asi jako možná víte, tak v dějinách, nebo hlavně ve středověku, když se žena chtěla více otevřít nějaký duchovní službě, tak mohla vstoupit maximálně do kláštera a sloužit jako řádová sestra. Jo, z toho názvu potom je třeba sestra jako v hospicích, ale původně to byly jako řeholnice nebo sestry milosrdenství a tak. A ty kláštery byly vedené abatyšemi, které byly uznávány částečně jako učitelky v rámci toho svého ranku výchovy těch ostatních řádových sester. No a kdybychom se ještě podívali trošku na tu římskokatolickou církev, že tam je jakoby ta historie, tak i ta římskokatolická církev během těch 2000 let měla vlastně 4 učitelky církve. Jo? Byla to jakási Hildegarda z Bingenu, což byla nějaká německá křesťanská mystička ve středověku, potom Kateřina Sienská, italská řeholnice, potom Terezie z Avily, zase taková španělská mystička a reformátorka karmelitánského řádu a nakonec jako celkem jako nedávno Terezie z Lisie, francouzská řeholnice. A tady tyhle 4 dámy římská katolická církev uznala jako učitelky za celých těch 2000 let. Vlastně dá se říct ano, byť tak jako když samozřejmě, že ta katolická církev je jako hodně jako patriarchální a hodně jako tam celý ty roky jako a ty věky, jakože učit ženě nedovolují, prostě to bylo jasný téma, tak přesně tady ty 4 ženy byly uznávány jako učitelky církve, což jako opravdu je post. Jo. Dál ženy aktivně působí v misi, v diakonii, v mnohých dalších oblacech, jako oblastech a stačí vlastně otevřít jako Bibli, abychom našli ženy na plný úvazek. Je to pár desítek let, co vlastně i v té naší západní společnosti jako takový se vlastně řešilo, zda ženy mají jako vůbec volební právo. Víte, že to je jako opravdu, když to řeknu, tak to je jako... Vždycky to jde o nějaký desítky let, ale ještě nedávno to byl velký problém. Což se teda nakonec stalo, stejně jako předtím zrušení otroctví, a to právě v křesťanských zemích. A tehdy se jako řešilo, zda je žena vůbec jakoby způsobilá, to byly ty debaty tady v té době, kdy se to řešilo, jo. Zda je vůbec způsobilá jakoby se zúčastnit politického života, stejně jako zda může být studentkou na univerzitě nebo lékařkou. A samozřejmě nakonec se všechno jako v dobré obrátilo, ženy se mohou zúčastnit společenského i politického života. Dokonce se žena může stát i prezidentkou. Jo, jak současná zkušenost jakoby ukazuje, kdy třeba charakterní prezidentka může přinášet čest svému úřadu třeba daleko víc, než třeba jako nemorální prezident. A tak, jo. A historicky třeba víme, že ve středověku prostě královna Alžběta v 16. století byla skvělá panovnice. Nicméně ta historie jakoby jasně ukazuje na to, že ty ženy to měly v tom světě opravdu těžký. Jo. Potýkali se evidentně s takovým, jako, když to řeknu, z dnešního pohledu nespravedlivým přístupem. Ne, že by ty ženy byly lepší jak ty muži, to je jasný, že, ale oni neměli často jako moc jako na vybranou, jo, zatímco ty muži měli dost jako na vybranou. Jak to myslím? Jo? Pro tu drtivou část žen byly v křesťanském světě alternativy jenom 2, buď to teda plotna, anebo klášter. A v tom nekřesťanském světě to ještě by bylo často ještě jako mnohem tvrdší. Jo.
že žena mohla rodit děti, co jí prostě děloha dovolí, tak se to i jako očekávalo. A starat se o rodinu, to je to, co se po ní chtělo. A nebo tou alternativou byl prostě klášter na plný úvazek spojený s celibátem. A nic jiného než tady tyhle ty dvě věci, jo, buď to hospodyně, nebo prostě jeptiška. Což možná jako se nám z toho dnešního pohledu zdá, že to jako není moc fér, nebo je. Dnes je to přeci jenom jakoby spravedlivější, když ty ženy mohou studovat práva, medicínu, teologii, politologii, spoustu dalších oborů. Stejně ještě nedávno patřili jenom prostě mužům. Jo. A teď třeba může třeba někoho napadnout jako otázka, což jsem jako otázku někdy jako dostal, že pokud by se celý národ třeba znova obrátil jako k Ježíši, kdyby se všichni stali třeba řádnými členy církve bratrský, tak myslíte, že by třeba jako bylo správné, kdyby se ženy opět vrátily k plotně a nemohly studovat medicínu a nebo práva? Jo? Ale takhle na to nahlížela ta křesťanská společnost jako celek, že to tak úplně, že to v podstatě jakoby není správné, když to řeknu jako v uvozovkách. Jo. A jo, kdyby prostě církev zase měla jako monopol ve společnosti, tak to je třeba ta otázka, protože my tady máme tady tuhletu historickou zátěž a ty společenské pravidla ty jako hodně utvářely a dneska utvářejí. A je to prostě vidět, že jako minimálně z hlediska té historie to ty muži měli prostě snadnější. Na ženu byl kladen vyšší společenský požadavek v tom, co musí a nesmí dělat. A navíc žena byla vždycky více citově spojená s rodinou, se svýma dětma a tak musela jako často mnohem více jakoby sekat dobrotu a nemohla ani pomyslet, že by jako se někde domáhala nějakých práv nebo nějakých východisek, jo? Ani náhodou. Jo? S výjimkou třeba Anny Kareniny od Tolstýho, ale to pak stálo za takovou tlustou knihu a jakože prostě bohatá slečna prostě opustila kvůli dětem a prostě šla si za svým štěstím, ale to je prostě kuriozní výjimka, jo. Naopak, kvůli dětem, společenským konvencím, ta žena strpěla jakoby lecos, když teda ten manžel nebyl dobrý manžel, když byl třeba násilník, opilec nebo nevěrník, on si mohl jakoby mnohem snáz dovolit nebýt dobrý manžel, když to ta žena si vůbec nemohla dovolit nebýt dobrou manželkou. A tohle je rovina, kterou bychom asi neměli nikdy jako přeskočit, když teda chceme mluvit o tom nastavení, jak to Bůh vlastně myslel. Proto jsem se tomu tak teď jako dost věnoval, jo? Protože nějak stvořil ženu a nějak stvořil muže, předtím jsme o tom jakoby hodně mluvili. A když jako křesťané třeba máme jasno v tom, že nechceme podléhat, a já nechci taky, že jo, jasný, nějaký tý genderový dnešní jako ideologii nebo těm feministickým zběsilostem, tak bychom neměli zase klouzat po povrchu třeba našeho nějakého konzervatismu, jakoby křesťanskýho, ale měli bychom naslouchat, nezavírat oči, nějak asi pochopit celou tady tu problematiku, je možná spojená trošku s tou historií, protože řada lidí tu historii znají. Jo? A má jako na co navazovat, aby jako nám to trošku jako opleskali o obličej, když to takhle jako řeknu. A my musíme být těmi, kteří rozumí tomu tepu Božího slova, ale neměli bychom být zároveň jako nějaký demagogové, prostě bychom měli být těmi, kteří třeba to umí jako vysvětlit. A nebo se třeba prostě jako může stát, že třeba lidi si to z nějaké slušnosti se nás prostě poslechnou, ale pak už třeba se s náma ani nechtějí prostě bavit, protože tam cítí tu zeď nějaký tý demagogie. A my bychom měli mít prostě od Boha moudrost a schopnost vysvětlit dnešnímu člověku tu podstatu Božích práv, které jsou zakotveny právě v lásce a v Duchu svatém, nikoliv třeba v té liteře a v nějaké té demagogii. Jo. Takže než teda bych opustil tady tu roli ženy a šel na toho muže, tak bych teďkon dal prostor vám. Třeba můžete, je plno věcí, které jsem neřekl, možná jsem o některých mluvil posledně a tak, ale je prostě i přesto, že asi zřejmě jsem tu ženu vzal docela jako ze široka, tak je tam klidně jako něco, co jsem prostě jako nezmínil, co
a co třeba jakoby nezaznělo, nebo to vidíte třeba trošku jinak, nebo byste něco jakoby chtěli doplnit, nebo spíš to vás evokuje ještě nějaké další otázky z toho, o čem jsem mluvil, protože to dnešní je takový, spíš takový jako dotažení to, jakoby toho. Tak teď bych dal spíš ten prostor, než půjdu k dalšímu tématu, tak dávám prostor vám, abyste se ptali nebo případně to nějak doplňovali. A dám mikrofon. Po případě možná lepší jít dopředu. No, mě napadly taky dva dotazy, které si docela odporujou, ale kde se to jako historicky zvrtlo, když čteme o ženě, a to je starý zákon, když čteme o ženě statečný, a nevím, třeba královna Ester a tak, takový jako ženy činu, tak kde se to jako historicky zvrtlo v takový to mlčvář roď? A pak ale mě napadej do, já teda nevím, kde to je napsaný, ale v Bibli jako je, ať žena nevyučuje, ať mlčí ve shromáždění, tak jako, že se to odporuje. Jasně, no, ale o tom jsme hodně mluvili jako to posledně, takový ty kontroverzní verše, ať žena ve shromáždění mlčí a tak, to jsme, ty jsi to poslal klasisto, nebo, jo, tak tam se myslím jako na to, jakoby odpovídal, jsou tam, ale já to si jako vůbec nemyslím. Já si myslím, že ten status té ženy se postupně stejně jako zlepšoval, že ono i v té starozákonní době to mnohdy jako nebylo taky jako slavný. Starověk, celý ten středověk, myslím si, že jako byly vlny, kdy třeba ta pozice té ženy v té společnosti byla o trošku lepší, pak to zase trošku spadlo, pak přišla jako reformace, dejme tomu, která ale tady v těch věcech taky byla docela jako úzkoprsá, nebo jela spíš takových těch tradic a postupně se to v té společnosti jakoby uvolňovalo. Ale já zase protože mám jako historii rád, tak jako musím říct, že když se jako člověk na to dívá optikou té dané doby, tak tomu jako docela člověk jako rozumí. Jo? Jako nebylo to vždycky o tom, že prostě ty muži strašní despoti, jako to. Bylo to fakt případ od případu, rodina od rodiny, hodně záleželo na to, na té zralosti a chování toho muže, takže mnohé rodiny mohly vypadat opravdu krásně a křesťansky krásně, ale jde spíš o to, že ta žena neměla dovolání v té společnosti, to je asi ten největší problém, že ona jako nemohla si jako dovolit, jako nikam se odvolat. Když se jí dělo nějaký příkoří násilí, tak prostě se dělo a nikdo s tím nic nedělal a ani nebyl prostředek, jak to prostě to už jako nevím, co by se muselo stát. A to je asi možná ten největší jako problém, že asi žijeme v tomhle tom smyslu právně spravedlivější společnosti, kde ta rovina mezi mužem a ženou, a já si myslím, že to je správně, že tam je to zastání toho práva a je tam ta vymahatelnost. Tady bych řekl, že to je. Jinak samozřejmě vždycky přes ty věky ta společnost nějak zraje a k něčemu dozrává. A nemyslím si, že by bylo jenom nějaký hrozný manželství nějakých chlapů tyranů. Spíš jde o to manželství od manželství. Mohly být většina jako manželství celkem krásných, ale pak prostě byly tady tyhle ty kauzy nebo prostě to a ta žena se neměla jak prostě odvolat. Prostě to musela strpět až do konce života, konec. No. A to jsem, to, víš, hele, já jsem to tady posledně jako by vysvětloval. Oni jsou dvě takové místa. Jedno je právě z toho první Korinským, kde zároveň, já se trošku vrátím, abych ten verš našel. A doufám, že ho teda najdu. No, byly tam takový dvě, které souvisely jakoby s tou kulturní. To bylo z toho první Korinským, kde v podstatě to nebylo o tom, že by ta žena ve shromáždění se nemohla projevovat.
tam spíš jde o to, že ona tam rušila a je to z toho kontextu znát. Jo. Že to, pak tam jsou nějaké okolnosti, které by se zdály divný, kdyby to tak jako nebylo, protože v podstatě, tady to myslím bylo ve 14. kapitole, ale v té 11. v podstatě tam ten Pavel mluví o tom, když ta žena jako vyučuje nebo prorokuje nebo něco a je to v pořádku, tak by si vlastně protiřečil. Takže to asi nebylo prostě embargo na zvukový projev ve zhromážení u žen, ale jde spíš o to, že tam byl nějaký okamžik a vlastně celý ten list Korinským je o tom, že tam Pavel postupně reaguje na nějaké odkazy, na nějaké připomínky. Jo. To není jako celistvý vyučování. Tam opravdu čeká, on tam opravdu reaguje na dopis, který my jako neznáme, kde jsou nějaké připomínky a on prostě na ně postupně reaguje, kde tam je nějaký neřád při večeři páně a tak dále a tak dále. A jedna z těch věcí je, že tam asi ty ženy rušily, když bylo zvykem v každé synagoze, ale i v té první církvi, že ty muži a ty ženy seděli odděleně, většinou ty ženy měly nějakou pentu a zřejmě tam některé ženy volaly na ty své muže něco, jo, a ten Pavel jako říkal, ať se to neděje, ať se radši zeptá doma toho svého muže a ať jakoby neruší. Protože to by jako dávalo větší smysl, než to, že by fakt dával takový jasný embargo, ale ženy, ať vůbec nic neříká, tak to asi ne. Tak to je tady to místo, které spíš podíhá nějakému kulturnímu něčemu, ale pak je tam místo z té první Timoteovi, kde jako vyloženě to právě Petr spojuje s tím, co se stalo v zahradě Eden, což je mnohem tvrdší slovo. Jo? Tak, ale to bych se opět vracel k tomu, co jsem tady vysvětloval a tam si to můžeš pustit, že tam fakticky se tomu věnuje jako docela hodně a jako dopodrobna. No ale tak nevím, do jaké míry jsem ti teď odpověděl. No. Tak se ještě můžu zeptat, nebo ptám se dál, zatím jsme u těch žen, tak co se týče žen, možná nějaké doplnění nebo názor. Je třeba v tomhletom smyslu, jak vlastně, co se týče služby žen v církvi, nebo žen jako těch, kteří jsou učednice Krista, pokud tam vás něco zajímá, nebo byste rádi něco, klidně můžete. Vlastička má spoustu zkušeností. Dobře, tak když vás pak ještě něco napadne, tak kolik je ono za 5-6? Ale tak já se do těch mužů pouštět nebudu, to vůbec nemá smysl. Takže to nechám na příště, muže nechám jako samostatný téma, prostě role muže dneska teda. A tím pádem klidně ještě můžeme se klidně vrátit k tomu tématu žen. Takže ještě pořád tady je ten prostor a můžete něco a nebojte se, když si třeba já nevím, kdyby vám to vadilo na kameru, tak Šimon to klidně může vypnout a můžeme se o tom bavit úplně normálně bez kamery. Jo. Asi není problém. Ano. Tak já jsem si čet. Mluví to? Já jsem si čet studii Pavla Černého o právě roli mužů a žen dneska. A spíš bych se zeptal teda žen, jak to vnímají, protože to, co říkal Hinek, jako stanovisko naší církve je takové, že připouští starší ženy volené, protože on tam argumentuje tím, že ta role dnešního staršího je právě zavádět si ten presbyter, jak to chápali v tom první církvi. A nepřipouští se to kazatelství, to ve smyslu velikým, ale a také říká natvrdo, což asi všichni víme, že ta potřeba těch jiných církví a na západě, třeba anglikánské církve, tak aktuální je především proto, že nejsou muži v církvi. Jo? A že ten rozpor mezi nedobrými staršími nebo kazateli v západní církvích a schopnými ženami, který tvoří někde až 80% třeba. U nás není to tak vyhraněný, ale přesto dominují ženy i v naší církvi. Takže ten rozpor byl tak očividný, že prostě to šlo postupným směrem. A třeba i ty naše husická, znáte tu, jak byla ve Stardance, tu
Viktorii Martinu, fajn holka z Teplic, tak to je ten hlavní, jakoby, ale mě by zajímalo, jak to vnímáte vy, jestli jakoby, to řeknu blbě, příští rok máme volby do staršostva, tak jestli bychom to brali jako heretický, teda, nebo příliš novátorský, kdyby se otevřeně přihlásil někdo, že chce být starší, tak jak to vnímají ženy, jak to vnímají muži, nevím. Ale, nebo jestli to vnímáte, že takhle to má být, že teda je to výjimkou z pravidla, já osobně znám ten most taky teda, ale nic moc jiných starších žen neznám po církvi. Ačkoliv už několik let je to teda možné. Tak se zkuste spíš anketně vyjádřit, jestli k tomu máte nějaký názor, aby jsme i věděli, jakoby, jak to vnímat. Jinak je pravda, klidně ještě o tom můžete přemýšlet, ale je teda pravda, že žen je 2,5krát víc církví u nás v České republice. Průměrně. 2,5krát víc. Jo. Podle statistiky. Což mnohdy, a myslím, že to je případ i toho mostu, že v podstatě jakoby nejsou ty muži, což jako na jednu stránku je ostuda těch mužů. A já si to třeba umím jako představit, ale jako já jsem spíš to dneska přednes jako nějaký biblický východisko, než abych tam úplně dával nějaký svoje, jo, echt, jak to vidím. Jo. Abyste spíš o tom mohli přemýšlet, než že vám tady to jako jakoby nalifruju, jak to je. Mám na to nějaký názor, jasný. Jo. Ale spíš tu takovou, jak to prostě, jak vlastně o tom ty jednotlivý círky jako přemýšlej. Možná je škoda, že ta Zuzka teďko už jako odešla, protože to učit ženě nedovoluji. Třeba můj osobní názor je, že se to týká toho, že třeba ta žena jako klidně může vyučovat besíce, může vyučovat, dokonce si myslím, že může mít normálně seminář, jo, jak já nevím, o pastoraci, úplně v pohodě. Já s tím osobně jako problém nemám, ale myslím si, že jako žena by asi neměla nést učení nějaký. To se to týká. Jako vyloženě, jo, tam je to takový jako spíš to, ale to je zase, bych tady, já se rozebíral, že spíš něco, jak ten Vítěz se ptá, tak pokud vás v té otázce něco napadá, nebo chtěli byste to, jak vy se na to díváte. Mě zajímá, jestli, když prostě ten muž je jako prostě v rodině a jsou tam menší děti, tak jestli prostě biblicky má prioritu se stát jako dobrým otcem a duchovním, anebo se soustředit prostě na službu v té církvi a toho pak vlastně zpětně jakoby posune v té rodině. Jestli jako to je nějak prostě biblicky jako daný, nebo to prostě se má nechat vést duchem, nebo je to podle věku dítěte, nebo jako asi to je do budoucna, že jo, ta otázka. Je to na ten příští jako seminář, tam je to trošku složitější, protože muž má být dobrým otcem, to je jasný z Bible, tam vůbec o tom není ani řeč, jo, že prostě dobrý manžel, dobrý otec, ale zároveň je zván Pánem Bohem, aby prostě, a jak ve starém zákoně, i v tom novém, aby se stal součástí komunity církve a tam taky jako sloužil a byl tam otevřený. A nejenom tam, jako tak by měl ten muž být otevřený i ve službě v národu, ve kterém je, a v práci, ve svém zaměstnání. Jo. Ale samozřejmě, že prioritu má jako ta rodina, nebo prioritu má, když to řeknu, Bůh. Je trošku problém s tím, že když se podíváte skutečně do těch kvalitních biblických slovníků, tak tam pojem žena je jako celkem daná, hodně se o tom dočtete a tak. Jo. Pojem muž tam v podstatě nenajdete. To je zvláštní. Zkuste to doma, vemte si nějaký biblický slovník, jo. A zkuste se podívat, jestli tam je slovo muž. A vy spíš jako zjistíte, že tam ten muž je tam jmenován spíš nějakých jeho rod jako rolích, že třeba spíš najdete slovo otec, nebo prorok, nebo král,
nebo z Nového zákona starší diakon a tak dále, apoštol, já nevím, jo, nebo učedník a tak podobně. Takže najdete muže v jeho rolích, ale ten pojem muž, to je tam jako slabota. Takže on opravdu, jako u toho muže, je to mnohem větší teologická práce vlastně z toho kutat ty vrstvy, kým vlastně ten muž je a co by měl a neměl dělat. Jo. Není to nic jako úplně jednoduchého a povrchního. A to je skutečně téma na příště. Ale jo, máš jako pravdu, má být dobrým otcem, má být dobrým manželem. A je tu řeč o křesťanském muži, takže samozřejmě má být učedníkem Pána Ježíše. No, to se musí nějakým způsobem, to musí být v nějaký jako harmonii, když to řeknu, pokud možno co největší. Tak jo, ale tak to je fakt, to se týká toho příště.